Takže vítejte, už dlouho já jsem teda sedm, dlouho jsem už nenatočil žádné video a ani tohle omlouvám se, ale fakt ani tohle video nebude, bude to taková, jak kdyby, informace, bude to prostě taková informace o tom, jak se bude dít. Zrovna si přečítám svůj kanál a koukám se tady na komenty. Kouknu se na Machinimu, na Herobrina a vy mi tu píšete komenty, což jsem velmi rád, dříve tomu tak nebylo, dříve jsem nevěděl, co chcete, ale teďka opravdu. Má to 155 zhlídnutí, což je, jsem tu nebyl 3 měsíce, měl to 8 slednutí, nejsem tu 3 měsíce, má to 155, to je velký úspěch. Takže čtu tu nějaký Dodov LP, se tady nějak prostě nevhodně nevyjadřuje úplně nejvhodněji a kde Martinus 11 mi radí, že tam mám dávat Epic Music a že to bude víc cool, což já jsem tam dal muziku, ale tak bohužel s machinima to ještě neumím, já jsem se to za 3 měsíce naučil. Potom Martin Bart 635 tak trochu jsi to zkazil, neumíš stříhat, máš blbej mikrák. No já nemám blbej mikrák, za to může Andy. On ho měl blbej a no prostě jsem k ním mluvil přes Skype, já mám opravdu dobrý mikrofon, tady to třeba vidíte. Když tohle to není úplně mikrofon, spíš mobil, ale tak to je jedno. Co dál chci říct? Chci vyhlásit takovou menší soutěž, vlastně pro vás, pro diváky, a to, že mi napíšete do soukromých zpráv, jak by se měl jmenovat nový let's play, který budu natáčet a o čem by měl tak přibližně být, co bych se tam měl snažit udělat v tom novém let's play a hlavně z jaké hry to bude. Tak určitě 99% nebo 90%, když napíšete, že to je Minecraft, ale tak když nám zajíte třeba GTA San Andreas, což by taky byl dobrý let's play, tak je jim to opravdu jedno, jaká hra, já se kouknu, jestli tu hru mám, když tak, jestli je free to play, tak si ji stáhnu. A jak to bude s těma machinima, tak jako machinimy budu rozhodně točit delší jako 2minutová, i když je úspěšná, má 2 lajky a 1 dislike. To není moc úspěšné, ale je to dobré, takže tak dále změnil jsem se jméno úplně, jsem Sety, konec Sety, jsem prostě tohle a už to mám zaplý? Jo, dobře. Už to máme 3 minuty. 3 minuty tady k vám kecám a to by bylo asi tak všechno, kdy očekávejte nejbližší video. Nejbližší video by mělo být kolem toho 24. 25. prostě Štědrý den a božího vánoční 2 dny. Tam by mohlo vyjít další video, protože jsem neměl moc času, moc natáčet a navíc s let's playama nemám moc dobrou zkušenost, protože vždycky dotočím 6. díl a pak už se na to vyprdnu a to teďka nebude, protože omylem vždycky se to stane tak, že smažu svět omylem, tak to. Navíc teďka je nová verze, takže je to úplně od znova na 1.4.5. Nebo nevím, teďka jsem to moc dlouho nehrál, takže nevím, jestli je novější verze než 1.4.5. Ale to mě až tak moc nezajímá. Tak, řekl jsem vám, co jsem vám chtěl říct. Mně to asi tak trošku, mně to prostě stačí, tohle, když to řeknu, víc říkat nepotřebuju. Takže nejbližší video očekávejte od 24. 25. a prožijte hezký svátky a já se s váma v téhle informace, v tomhle videozáznamu, zvukovém záznamu loučím a doufám, že se mi na tu soutěž ozvete, že to napíšete, že dáte like, že dáte koment, že dáte případně odběr, protože 13 odběrů, myslím, že dal někdo odběr zrušil, nevím, vůbec nevím, jsem, jak říkám, 3 měsíce nebyl, takže nevím, o co go, takže prostě
Víc nemám co říct, takže ahoj.